Tak, čau lidi, že já si Kokobar a jsme tu u dalšího dílu z Craft Boy. A dneska bude vyzvedávka dárku, takže... OK, tak si dopíte, co nám nadělo Ježíšek. Zatím dostanu, zatím tady mám dárky jenom od MC Koníčka a od toho, Drista. A já se trošku zastavím zvuky. A no, no to nás to se dáme, to tak... Na 50, že taky slyšíte pořádně. Už jsem si dodělal to brnění, mám tam feature failing a parental protection. Většinou takovejhle. Takovou a sekru efficiency 4, to je dobrý, ta lopata je taky rychlá a ten krupáč, jako, mi to stačí. A jdeme se vidět zase na stole teda. Dáme DZ, můžete pozdravit do LP. Takže, tady mám já. Já nevím ještě, co tam mám, fakt, že jsem se tam ještě nekoukal. Takže jsem se fakt ještě nekoukal, takže se můžu jít podívat. No, tak to je pěkný. To je dobrý. Tolik diamantů, i když se zase s nima udělám, ale jo, to je hezký. Tak se takhle rozbíráme věcičky. Tak. OK. 4 diamond, it's diamond. A tady máme od... Jo, a ještě když tak bude to asi na několik dílů, bude to na několik partů. Takže, že by to na několik partů, jak jsem říkal, takže bude jich víc těchto dílů, jako vyzvedávka dárku, protože tak kluci těkli, jestli to teda půjdu natáčet, jak já jsem řekl, že to teda půjdu taky zkusit. Ať už to teda vyzvednu, takže to jako vyzvednu si, takže... Můžeš pozdravit do LP, takže... Takže to bude několik dílů, protože dostanu od myšičky, teda říkala ještě, že to prý nemá připravený, tak to připraví nějak. Tak. No ty, tady. No. No. To není špatná knížka. Takže. To není špatná knížka vůbec. 3 diamondy, no tak to jsem asi hodnej. Oh, iron blocky, juhu. No tak to jsem byl asi fakt hodnej. To asi mi přál bohatýho Ježíška někdo. Sám, ona totiž vyšičky přesně natášet. Takový malý. Tady 5 stromeček ode mě. Takže... No OK. A ještě co bych se chtěl vrátit, chtěl bych se vrátit do toho. Myšička. Já si myslím, že musíme počkat. Tak. Takže to bych chtěl říct o single playeru. Dám vám save na stáhnutí. To napíšeme, to byl ale Ježíšek. Takže dáme save na stáhnutí. Save teda dám na stáhnutí, už jsem říkal po 50. a to je jedno, takže save dám teda na stáhnutí. A abyste se ho mohli stáhnout a hrát ho. Já ho asi přestanu hrát, pevně už to moc jako nebaví. Prostě chtěl bych jet s tou sérií, to byla série první, tak to konečně jde novou sérii. A že tak, protože já se jako nechci pořád natáčet, tady chtěl bych natáčet nějaký ten single player. Můžu ještě tak natáčet nějaký ty mody, jestli byste teda chtěli mody natáčet. Jestli řekněte třeba, jestli byste si chtěli zahrát se mnou Youthbox, Technic Pack, nebo tohle. Já budu rád, tak zahraju rád. Takže i když jsem jako na takovýhle blbosti, jsem blbě chápavý, jako tyhle věci vlastně chápu.
Ale docela mě zaujal, nebo zaujal mě ten dinosauří. Ty už jsi si to vzal? Ano. Už jsem si to dávno teda, mě fakt zaujal. Mě fakt zaujal ten, no. Mě fakt zaujal ten dinosauří mod, jak hrál Kraf. To fakt bav... Mně se to jako líbilo hodně, že tam prostě vidíte, jak hrajete. Ah, jo, to je slyšný bájo. To je no. Že tam prostě hrajete, to se mi fakt líbilo a... Tak to je všechno. Takže se mi tak líbilo, no. A... to je vše všechno a ještě... Bych chtěl říct, že kámoš mi říkal, že bych chtěl, abych rozjel Skyblock, tak ho můžem rozjet. Mě to vadit nebude. Klidně, jestli chcete, tak si prostě dejte do popisku videa a uvidíme. A co byste ještě dneska mohli dělat, když mi se dáváme takhle dárky? Mohl bych si uklidit dárky. Co jsme dostali tak bohatýho Ježíška, jsme měli zase natěžit nějaký diamanty. No. No. No, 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 no jo, no. Vidíme tohle. Já si takhle nechám 55 minut. To ty psi tam tak mrčí, až je to vadí. Já jim nedávám moc najíst, ale zase já nemám z čeho jim dávat najíst. Já sám jsem vegetarián. Pomalej s tou myškou. No to bych udělal asi hodně. Ne, já se pomalej myškou schválně. Takže si uděláme... Jo, to ještě vyzbyde. Takže... Počkejte. Teď jsem zpátky a... takže drobný střík byl... Promiňte a já jsem se četl ty věcičky. Tu knížku. Takže promiňte. Takže jsem si tak užil tu knížku, takže jsem si to srovnal. A ty psi mě štvou. Konec fakt docela jo. Jo. A takže tak. A chtěl bych. Teda chtěl bych jako napsat Krafovi, nebo ne, já bych chtěl vědět, když tady bude to, když se můžete přihlásit, protože já si chci fakt dát do toho, no, já nevím, jak se to říká, do výběru na majinový.cz. Takže si konečně jak to oni říkají, zkusu druhý dodárek. Ona to takhle píše. Okay. A já si s vámi rozhodnu, to bylo fakt, to bude tak na 3 minuty tohle video, to je fakt krátký, to je jenom takový prostě tohle. A s vámi se teda loučím a uvidíme se u dalšího dílu zase Minecraftu. To čau.